Hele, tohle vám musím normálně nahrát. Používám toho Abakuse a řeším tady nějakou věc ohledně marketingových kanálů na stránky a podobné věci. A teď se podívejte, jako já jsem mu dal jako úkol, aby mi vyřešil, jestli mám koupit jako nějaký marketingový kanál. A ještě jsem mu dal svoje stránky, které mám u toho Abakusu. A on to jako vzal po všechny a teďka on začal upravovat ty stránky. A teď se podívejte, on normálně v tom svým okně si spustil nějaký Ubuntu, což je, že jo, Linux. A v něm nadeployoval ty stránky, otevřel si tam browser. A teď prostě to tam jako tuní, jo. Vlastně zjistí, jak to vypadá. Teďka jako chybu a tohle. No tyjo, to je úlet jako cip, jak se tady říká v Ostravě, že? Takže jako to je možná dotaz na tebe, Petře, jestli takovouhle šílenost umí ten Claude, jo, podívejte se, jo, nevím, protože tam ženská, tak ženský táhnou víc, že jo. Masakr.